Radar 34,03. Maximum muziky je papír, ale teď se pojďme pobavit o ranním vstávání. Máte to určitě stejně jako já, alespoň teda většina lidí, protože vím, že ze svého okolí je to tak, má opravdu hodně, hodně moc lidí, že prostě nikdo nevstane na první zazvonění budíku. Je to takový to, že si říkáte, ještě můžu 5 minut, aspoň těch 5 minutek zakladnete, spíte dál. Jenomže přátelé, svýmu tělu prý škodíme víc, než tušíme. Pak mi bylo jasné, že to asi není nic zdravého pro moje tělo, už jenom proto, že jsem pak jak praštěná palicí, když vstanu. Ale tady mi to vědci potvrzujou, že opravdu to tělo je nějakým způsobem připravené se probudit a vstát. Takže je takový nastartovaný, že už prý před, nebo tak jako 2 hodiny před probuzením dochází k